Já teda bych měl spíš takovou poznámku o té mobilitě a konkurence mezi obcema. Ta tady existuje, že jo, nejvíce to vidět na mobilitě psů. Protože když se vezmete, kolik psů je dneska hlášeno na vesnicích, protože samozřejmě v Praze je třeba poplatek za psa v každém městě vyšší než na té vesnici. Ovšem bohužel nějaký chromozom úřednický to řeší tenhle ten stav tak, že si ti, co vybírají, prospektive mají vysoký poplatky jako v Praze, tak začnou plakat, že nemají peníze na úklid chodníku a ten poplatek zvýší. A ti, co mají přihlášeno spousty psů, který v obci nikdy neviděli, si řeknou, ne, my krásně konkurujeme a přitom nás to vlastně nic nestojí, je to jenom náš příjem, tak si řeknou, bacha, to si tady hlásí Pražáci a ten poplatek taky zvýší. Takže bohužel u psů to teda nefunguje, ale říkám, je to příklad klasický konkurence poplatkový. No tak já psa nemám, ale tak jestli to funguje nějak, možná teda naopak, než by mělo kvůli nějakým, má to jistá specifika, jak říkají bratři ze Slovenska, tak jako jde vidět, že nějak dynamicky to funguje. K tomu jsem chtěl říct, že otázka, jestli se můžou zprivatizovat kanalizace, nebo jako odvozy popelnic a tak, tak můžou, a přestože v tom jednom městě třeba bude působit jenom jedna firma, protože dvě se tam neuživí, tak to neznamená, že vystřelí ty poplatky do neznáma. Říká se tomu v ekonomii tajbautová nebo týbautová noha, nebo týbůk, já nevím, jak se člověk čte. Napsal to už někdy v roce 1953 ten článek, je to slavný článek, že ty lidi prostě konkurují tím, že odejdou do té jiné jurisdikce, kde to mají lepší, takže když Praha zvedne poplatek za kanalizace na 200 tisíc ročně, no tak lidi se přesují do toho Brna, nebo do Kladna, nebo jinam, že jo. Takže není pravda, že když se to zprivatizuje, takže to bude drahý a neschopný. Při nejhorším to asi bude stejný, jako když to děláš. Se snadno vyřeší daní z nemovitosti, nebo se převodu nemovitosti, takže když se bude chytně přestěhovat, tak sice ušetří za tu kanalizaci, ale zaplatí to na daní z nemovitosti, kterou si bude muset koupit v té jiné lokalitě. No ne, tak to mluvíte o daní z převodu nemovitosti, ne o daní z nemovitosti, ale jako tak to není, že jo? To není tak, že cuk, když má nízký daně z příjmu, tak si to všechno vynáhradí na daní z nemovitosti. Je to většinou tak, že místní daně jedny se pojí s nízkýma daněma jinýma. Není pravda, že nízký daně v Hongkongu právě z příjmu, se vykompenzují totálně daní z nemovitosti. Tam mají nějakých 20%, nebo tam nějak teď zvedli daní z nemovitosti, údajně kvůli tomu, aby utlumili bublinu na trhu s nemovitostma, což je nesmysl, ale teď teda nechci rozbírat, ale není to tím vykompenzovaný. Něco to způsobí, ale ani zdaleka to není tak, že by všichni vybírali stejně a jenom by se ta daně nakonovala, tak to není.